Já jsem měl vrozenou motivaci se učit. Ta touha do toho neznáma byla tak silná, že jsem nemohl jinak. Ani maminka, ani tatínek za mnou nešli na nádraží. Já jsem je v podstatě zklamal. Svět se mění stále rychleji a rychleji. Lidé rozumí jenom tomu, co sami vytvořili. Ekonomika je živý organismus. Ta globalizace sama sebe vyšachuje. Čím jste úspěšnější ve své době v něčem, tím víc na tom budete lpět. Já jsem nad tím přemýšlela, vy když jste v roce 67 se rozhodl a po stáži na univerzitě v Rochesteru jste se rozhodl nevrátit, tak jste na jedné misce vah měl ztrátu rodiny, ztrátu domova, ztrátu kamarádů, ztrátu přítelkyň nebo lásek. A na druhé straně bylo co? Co vám stálo za to tohle udělat? Já jsem měl vrozenou motivaci se učit. A já, když jsem skončil vysokou ekonomickou, jako nejlepší student a valediktorián celý ty, tak jsem zjistil, že nic neumím. A ve mně nastal takový vzedmutí. Já jsem říkal, já přeci nemůžu s tímhle vzděláním jít do světa, nebo do života tak. A začal jsem prostě přemýšlet a já, než jsem se dostal do Ameriky, tak já jsem se snažil do Jugoslávie a i do Moskvy na Lomonosovu. Nikde mě nechtěli, protože jsem nebyl dobrý kádr, jo, komunistický, až nakonec mě vyšla ta Amerika. Takže to bylo, pro mě bylo úplně zásadní rozhodnutí. A nechci říct změna života, ale takový jakýsi, jako ten život byl zajímavý i před, i po, jo? Ale bylo to takový vyvrcholení. Milan Zelený ještě zdaleka není profesor. Jde do Ameriky, jde za velkou louži, ví, že nic neví. Jaký byl ten začátek? Jak to vypadalo? Bylo to, ta síla vnitřní byla dominantní, protože v konečném výpočtu rodiče mě nechtěli pustit. Ani maminka, ani tatínek za mnou nešli na nádraží. Já jsem je v podstatě zklamal. Ale ta touha do toho neznáma byla tak silná, že jsem nemohl jinak. Pane profesore, vy jste přednášejícím asi na 5 světových univerzitách, na 2 máte doživotní profesuru. Na co jste ale v životě opravdu pyšný pracovně? Co si myslíte, že korunovalo vaší dosavadní práci? Já si myslím, že nejvíc si vážím, ale to ne jako z hlediska společnosti, ale sám před sebou, že jsem vždycky měl dostatek zájmu o různé obory, takže jsem mohl dělat různé věci, že jsem nebyl specialista. Já jsem studoval od biologie přes chemii a umělou inteligenci dávno předtím, než vůbec se vědělo, co to je a tak dále. A toho jsem se začal v určitý fázi vážit. Jo, že umím jít z oboru do oboru a umím v každém tom oboru něco přispět. Takže to se mě dařilo, to jsem měl nějak taky daný zřejmě. No a druhá taková věc, která se mě dařila, která nebyla pro mnoho kolegů snadná, bylo, že jsem uměl v určitý fázi ten svůj obor, ve kterém jsem byl úspěšný, ho opustit a úplně ho zapomenout. Protože když jsem dosáhl určitýho úspěchu, tak potom
už se to stalo běžný, celá řada mladých se napojila a pokračovala a já jsem už necítil, že přicházím v něčem novým, protože už to běželo, tak v tom momentu jsem od toho odešel. Pane profesore, když před sebou máte posluchárnu vašich studentů a měl byste na to jednu hodinu, abyste jim předal to nejcennější, co je chcete naučit? Co si myslíte, že je to nejcennější, co jim můžete předat? Vštípit jim do, teď jsem chtěl říct, do hlavy, ale ono to chce do myšlení, jo? Že svět se mění stále rychleji a rychleji. A že příležitosti, abyste se spojil s tou změnou a začal. Já je přirovnávám parníku. Ten parník jede a svítí a zve a houká. Naskoč, naskoč. A vy přemýšlíte. A on jede. Někdy i zastaví a zavolá kapitán, naskoč. Ne? Jede. A teď vidíte už jenom ten zadek toho parníku a tam jsou nějaký červený světýlka, takhle blikají. A už to říká bye bye. Tomu se říká využívat příležitosti. Včas naskočit. To je umění. To není věda. To je umění, to je pocit. To je něco, co člověk musí najít sám v sobě. Pane profesore, v čem děláme největší chybu? Jak se díváme na ekonomiku? Na největší chybu pohledu na ekonomiku nás upozornil jeden významný filozof, který řekl, lidé rozumí jenom tomu, co sami vytvořili. Já jsem přesvědčený, že ekonomika je sebeorganizující, sebevytvářející se systém. Ale my mu rozumíme jenom tím, že si ho připodobníme ke stroji. Protože strojům rozumíme. A tak když máme něco, čemu nerozumíme, tak si uděláme to propojení, že to je jako stroj, že jo? A tím způsobem vlastně se dostáváme z něčeho, čemu nerozumíme, k něčemu, čemu rozumíme, ale tím se nemění ta podstata. Čili ekonomika je živý organismus a stroj je výtvor, tvorba, účelová tvorba nějakého inženýra. Říkáte, že globalizace už je přežitá a že budoucnost je lokální. V Evropské unii tam to ještě nedolétlo, ale zdá se, že vy to vztahujete na nejrůznější oblasti našeho života, vlastně všechny. Ano, ta globalizace sama sebe vyšachuje v momentu, kdy se začne cena práce zvyšovat a ta se zvyšuje tehdy, když se lidi naučí ty nové technologie a ty nové věci. Že jo? A to tím, že to děláte tam jenom, abyste využil tu láci pracovní síly, tak vlastně zařídíte to, že budete muset brzy odejít, protože pak už to nebude levný a oni, vy podívejte se, to, co trvalo 200 let Americe, aby se stala průmyslovou zemí, tak Číně trvalo 20 let. Já jsem jezdil do Číny, když všichni jezdili na kolech. Za 20 let nejenom, že dohnali Ameriku, ale začínají být velikou výzvou, protože oni mají mnoho výhod. Protože oni nemají starý systémy, který je zdržují a udržují. A nebo dneska se podívejte na Afriku. Afrika nikdy nedoufal, že bude mít nějaký průmysl, nebo že tam budou lidi jezdit v automobilech, nebo že se objeví mrakodrapy.
úspěch je velmi nebezpečný. Američani měli tak fantastickou telefonní síť, že potom nestíhali mobily. A trvalo jim hodně dlouho, než se dostali k mobilu. Ta konzervace toho vede k tomu, že prostě začíná mít výhodu ti, kteří nenesou to břemeno úspěchu. Čím jste úspěšnější ve své době v něčem, tím víc na tom budete lpět. Tím méně to budete opouštět. Úspěch, velký úspěch se stává při rychlé změně nevýhodou a zátěží a zdržuje vás. A pak můžete prohrávat. Těšíte se na budoucnost? Já se velmi těším, ale vím, že prostě život je život, takže já se mnoha věcí nedožiju. Ale přesto prostě mě těší a velmi mě inspiruje, jestli můžu trošku přispět to, aby ten svět se přestal ty budoucnosti bát.